Měli nakreslím takovou jakoby státní kasu. Vemte si to, že to je taková státní kasa, jako jste viděli v pohádkách, jak se tam chodou o to, jak tam hledají, jak tam ty žádný zlaťáky na těm ty kasy nemají. Moje maminka si pamatuju, měla vždycky obálky, tam bylo na nájem, na jídlo, Tomáškovi na studium a tak dále, že jo. Takže stát má jakoby svoji kasu na důchody a tam každý měsíc připlývají peníze, platby důchodového pojištění. Platí to vaši rodiče ze mzdy, platí to páni profesoři ze mzdy, platí to podniky. To do té kasy každý měsíc padne a zároveň každý měsíc z té pokladny se vytáhnou peníze, které se posílají starobním důchodcům. To je to, o čem mluvil Petr Nečas. Takže důchody. Ono se to sice jmenuje, tyhle ty platby se jmenují jakoby platby na důchodové pojištění, ale vidíte, že to je prostě průběžný systém, proto se tomu říká průběžný, že tak jak to tam padne každý měsíc, tak se to každý měsíc té pokladny vyndává a de facto nikdo si na nic nespoří, ani si na nic nepřipouštíme. Tak a ono, kdyby tam každý měsíc do té kasy napadlo stejný počet zlaťáků, jako se potom na ty důchody vyndá, tak je to všechno v pořádku. Ale už tady byla řeč, že vzhledem, to znamená, že když budou příjmy a výdaje, platby a důchody, když budou ve stejné výši, tak je to v pořádku a budeme říkat, ano, máme na důchody. Ale ono bohužel, například za první čtvrtletí letošního roku, za rok 2010, ty výdaje, to znamená ty důchody, převyšují ty příjmy o 10 miliard korun. To je nejnovější číslo Českého statistického úřadu, respektive číslo, který zveřejnila Česká správa sociálního pojištění. Takže za první čtvrtletí se z té kasy vyndalo o 10 miliard korun víc, než tam do té kasy napadalo. No jak je to možné? Nemůžu vyndat z peněženky víc peněz, než v té peněžence mám to dát. Jo? To znamená, že další platba, která do té kasy musela přijít, byla platba de facto ze státního rozpočtu. To znamená, že do té důchodové kasy, na ty důchody, šlo za první čtvrtletí letošního roku 10 miliard ze státního rozpočtu a těch 10 miliard korun mohlo být použito na něco jiného, na to vybavení nemocnic, na zvýšení platů učitelů, na cokoliv. A prostě nemohlo být, protože muselo vyrovnat ty důchody. Důchodci každý měsíc dostanou složenku, každý měsíc dostanou připsán důchod. To znamená, že tohle je chyba, respektive tohle je nedostatek toho důchodového průběžného systému. Takže zapomeňme na to, že si někde spoříme na důchod, že to při pojištění, že to je spoření není. Prostě platíme a každý měsíc vydáváme z té pokladny. Pokud se ten systém nezmění, tak pan Nečas už o tom hovořil, jakým způsobem tenhle systém můžete parametrizovat, abyste dosáhli vyrovnanost těch příjmů a výdajů. Zvýšíte sazbu. To znamená, že zvýšíte tu platbu. Už to tady o tom řeklo, už tady o tom byla řeč, já jsem vystudovaný ekonom, takže plně podporuji to, co říkal Petr Nečas, to by byla vražda pro ekonomiku. Ztratili bychom konkurenceschopnost a tudy cesta prostě nevede. Potom, co můžete, snížit důchody. To znamená, nebudete ovlivňovat příjmy, ale ovlivníte výdaje. Řeknete, no tak, můžeme vydat jenom tolik peněz, kolik máme, snížíme důchody. To samozřejmě nikdo neudělá. To je politická sebevražda, nenajde se nikdo ten, kdo by to udělal. Za prvý a za druhý, už dneska je vlastně otázka, jestli těch 42% průměrných mzdy, jestli je to dostatečná výše důchodu na to, že žijeme v roce 2010 a že ty lidi, prostě vaši rodiče, respektive vaši praprarodiče, to znamená babičky, dědečkové, že celý život pracovali, jestli je to vůbec dostatečný ohodnocení jejich celoživotní práce, těch 42%. Pak je tady ještě jedna věc, o které se pan Nečas nezmiňoval, a to je zvýšit věk odchodu do důchodu. Protože když budu zvyšovat věk odchodu do důchodu, těch důchodců bude méně, to znamená, bude tady na tom. A to je přesně věc, která už se vás dotýká, ale nebo respektive, která se vás bude moct dotknout, která se vás teoreticky bude moct dotknout, že pokud se s tím něco nestane, tak vy se dostanete stejně jako já, stejně jako všichni, co tady sedíme, že předpokládám, že jsme tady buď studenti nebo aktivní činní lidé, tak se dostaneme do toho důchodu díl. Logicky potom nás zajímá otázka, jestli se toho důchodu vůbec někdy dožije. Jestli nebudeme dělat, jestli budeme celý život jenom dělat a potom v momentě, kdy jsme se do toho důchodu měli dostat, takže prostě se toho nedožijeme, protože budeme tak udřený, že prostě se do toho důchodu nedožijeme. Takže tohle je nebezpečí toho průběžného systému,
představte si vždycky před sebou tu prázdnou pokladnu, tak jak to se to tam každý měsíc sype a každý měsíc se z té pokladny vyndá víc, než se tam nasype. A to je nebezpečí, a pokud se s tím nic a že ten systém je neudržitelný, to na tom nákresu snadno vidíte, a pokud se s tím skutečně něco neudělá, tak to bude špatný a dopadne to právě na vás. Já vím, že vás to možná nezajímá, že pro vás možná bude zajímavější, až se budete ptát nás na školní maturity, protože to máte, já nevím, někoho se to týká za rok, někoho za 2, někoho za 3, že to bude takový nutný kreslení po důchodech a co mi to tady povídají, mě zajímá, kam půjdu v pátek na diskotéku, a v sobotu někam s holkou, ale bohužel, to je prostě právě velký omyl. To je velký omyl. A apelujeme vždycky na mladý lidi, aby začali trošku přemýšlet nejenom na tu diskotéku. Já jsem nebyl samozřejmě jiný, že? Já jsem řešil, kam půjdu pátek na diskotéku, aby se to v sobotu trenér nedozvěděl, když jsem šel hrát fotbal, jo? Já jsem měl ty samý problémy. Já si můžu, že mi se hrozně zalíbila diskotéka, možná mi dáte za to rozdíl, když jdete na diskotéku a otočíte takhle ruce a mám to tačko, jako potřeboval bych tak na diskotéku 200 a rozdíl je, když vás takhle nechají 2 víkendy za sebou a bez jakýkoliv dalšího kapesního, tak začínáte přemýšlet, jestli o prázdninách někam na brigádu, jo. Takže to je principy podobný. Vždycky musíte hledat ty zdroje příjmu nějakého, pokud možno vlastního, protože ten cizí, on vždycky neteče. Takže opusťme to.